Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a celý tento díl bude úplně barevný, protože nám konečně odstartovaly ty vyšší teploty a já jsem velmi ráda, že vám můžu představit náš pohled na barvy, jak s nimi pracovat, budeme si povídat, jak je kombinovat navzájem, ukážeme si pár velmi zajímavých kombinací, které když si nakoupíte teď, využijete ještě na podzim, ale to trošičku předbíhám. A teď si pustíme video, které vám představí mohérové svetry. Minulém díle byl fialový, tak my si je představíme v ještě v jiných barvičkách, protože sklidili veliký úspěch. Ženy, které si ho objednaly, tak jsou z něho nadšené. A upřímně i já budu mít v šatníku několik těchto svetříků, protože jsou skvělé, jsou hřejivé, ale zároveň na ty teploty, když ráno nevíte, co na sebe, tak je to přesně ten kousek, který přehodíte a běžíte. Ať už do sportovna nebo do elegance. Pojďme na video. Co říkáte na svetry? Já myslím, že je to úplně top, co si teď v tuto chvíli můžete dopřát. A mě na nich hlavně baví ten materiál, který prostě kid mohair je kid mohair. Je to nádhera. Takže, co se týká velikostí, je to univerzální velikost, takže je to o vás. Já jsem 34 a vidíte, že je hodně oversize. Kdo bude 40, 42, bude to takový klasičtější svetr. Ale myslím si, že když zvládnete to, že samozřejmě mohair chviličku pouští chloupky, než se trošičku zapouzdří, tak ho budete milovat. Co je na tom stojanu to top? Mnoho z vás má doma Esqualo Cardigan. Esqualo značka je mladistvá značka, která má krásné věci, má je svěží, takové šťavnaté, proto nás baví. A tento kardigan, když se na něho podíváme zblízka, mimochodem několikrát u nás na e-shopu doobjednán, tak má přesně tyhle ty pastelové barvy. Proč to říkám? Já jsem vám chtěla ukázat kalhoty. Jsme konečně otevření, A ty z vás, které nás sledují tady z Moravskoslezského kraje prostě a dojedou si třeba do Opavy, do Ostravy, tak neváhejte vyzkoušet tyto kalhoty. Proč? Kalhoty... Bojíte se kupovat kalhoty přes e-shop, bojíte se světlých barev ve spodním díle, ve spodní části. Když jsou ty kalhoty dobře střižené a víte co nahoru, tak vám naopak neublíží, ale mohou vám velmi pomoci. Takže když už u nás budete, neváhejte si zkoušet světlé kalhoty. My víme, co děláme a ty kalhoty bereme od těch nejlepších značek, které se na ně specializují. Toto je Atelier Garder a to je značka, která vlastně dělá jenom kalhoty a jenom sukně. To znamená, znají potíže, problémy, niance, dámské postavy, zadečku, prostě stehen, to, co řešíte pořád takhle, jakoby do kolečka, do kola, tak neváhejte si je minimálně vyzkoušet. Klasická pětikapsa, to znamená džínový střih, takový hodně mladiství a gramáž tady té džínoviny je měkonká a jemná, nízká. Je to už odlehčený materiál právě pro období, které nás čeká. Takže ať už vyberete růžovou nebo zelenou, tak je to čistě o vás, ale to jsou ty barvy svěžesti, to jsou ty barvy vlastně,
které nám dodají tu energii a tu radost. A kdo vlastní ten kardigan, tak určitě, jakoby, pokud trošičku váháte, zavolejte, my vám změříme, napište, prostě do kačsou, protože došívat se nedají. Já zbožňuju kombinace, které uvidíte na videu, třeba jakoby tohle tílko, k tomu kalhoty a nahoru ten kardigan. Proč? Středová linie zůstane v té zelené, kardigan to orámuje, vypadáte vyšší, hubenější a přitom jste ve světlých tónech, kdo by si to nepřál. Když jsme u těch značek, tak Esqualo udělalo nádherné tílka. Úpletová tílka, která vidíte, že jsou střižena tak, aby tato partie zůstala zakrytá. Přitom je tam Včko, které není ostré, takže něco mezi Včkem a kulatým výstřihem. No a ten materiál Lurex v žádném případě nekouše na těle, takže velmi, velmi, velmi povedené. Pro ženy, které se schlédly v voláncích, které samozřejmě patří mezi hlavní trendy jara léta, ať už jsou to puff rukávy, nebo jsou to volánky, je to tak. Takže máme dvě verze a myslím, že budou rychle pryč, takže bych si pospíšila. Nechci vás vůbec strašit, ale vzhledem k tomu, že máme otevřeno, bude to trošku rychlejší na těch e-shopech. A ještě se musím zmínit tady ke kalhotám, protože těch tam ještě pár zůstalo, ale dost se jich poprodalo a musím říct, že tyto kalhoty právě vypadají skvěle, když si netroufnete na tu světle zelenou, ale chtěli byste tu zelenou do toho šatníku zařadit, tak běžte do těchto tmavších, které jsou vlastně zase opět jemně linkaté, s krásně vypracovanou kapsou a opět vyšší do pasu, takže budou krásně držet tu postavu a budete se cítit komfortně. A ty kalhoty prostě jsou svěže, je to jaro. Nádherně vypadají s bílou, protože díky té zelené se ta bílá prostě dostane ještě více do popředí. Takže taková svěží barevná kombinace. A já tady ještě ukážu, musím je vytáhnout, šaty. Esqualo udělalo překrásné letní šaty, vzdušné, ale chytré. Proč chytré? Mnoho žen ke mně chodí a říká, já mám bříško, potřebuju ho prostě zakrýt. A víte, jak odpovídám? Tyto šaty nebo zavinovací efekty. Jako má tady moje kolegyně, která tady není živá, bohužel. Zavinovací efekty vám opravdu skryjí perfektně bříško a potom tady tyto niance, kdy vlastně přes prsa máte krásně konstrukčně řešené ty šaty, takže úplé. A pas je zvednutý do toho empíru, tam je řesení a zase veškerá pozornost jde na spodní partii, kde jsou rozparky. Trend jara, léta jsou určitě dlouhé sukně. Dlouhé sukně, delší šaty, všechno se to prodlužuje, takže buď je to tento střih a v dlouhých líních, anebo jsou to potom šaty, které jsou třeba kaskádové, volánkové a ty potom jsou trošičku kratší. Ale rozhodně se preferuje spíše toto. Ve videu uvidíte, že si hraju, že na šaty patří svetry, na šaty patří mikiny. Vy už to ode mě znáte, ale stále se toho bojíte a je to úplně, úplně zbytečné. Prostě to vypadá svěže a ubere to roky. Tak proč to neskusit? Teď už je konečně možnost to vyzkoušet v těch kabinkách, tak se nebojte a zkoušejte. Ne vždycky všechno bude přímo pro vás, ale to vůbec nevadí. Maximálně řekneme ne, tudy nepůjdeme, půjdeme tudy. A tuto kolekci si teď pustíme v takovém kratoučkém videu, kde si ukážeme, jak to vypadá vlastně naživo.
Na začátku jsme si ukázali spoustu barevných kombinací, bylo to svěží, bylo to prostě barva s barvou, ne každý toto může, ne pro každého je to uchopitelné a proto samozřejmě ukážeme i takovou tu čistší a jednodušší, pro mnoho z vás jednodušší, čistotu a kombinovatelnost. Základem těch jarních letních šatníků je skutečně bílá nebo lomená bílá. Když píšeme bílá, myslíme tím tuto bílou, to znamená vyloženě čistou. Já, abyste to viděli na kamery, přiblížím tu lomenější bílou, takže tady vidíte ten docela značný rozdíl. Já doufám, že to na těch světlech bude vidět. Takže pozor na ty popisy, skutečně vám tam děláme všechno pro to, aby i vy, co jste z dálky, tak věděli, co si kupujete, co vám přijede. A tady jsme si s bílou pohráli vlastně v kombinaci s růžovou a s modrou, což je taková ta krásná, harmonická, jemná kombinace. A co tady určitě musíte vidět, tak jsou kraťásky značky Esqualo. Proč? Mnoho z vás řeší nohy. Nechcete už úplně mikrošortky pod zadeček, tak jak se nosí už nějaké 3 roky v náctiletých skupinách. Ale třeba byste rádi nějaké denimové džínové kraťasy. Často jste se ptali, loni, předloni, nebyly v tom denimu úplně takové, co by nám přirostly k srdci? Ale tyto to jsou. Ať už barvou, která je právě v té jemňunké, bledé, až bělené, modré, tak také střihem. Když se podíváte, oni tady švy ještě ukazují, že to je skutečně jakoby až nahoru ty kalhoty, takže jsou vyšší. A ta nohavice je tak akorát, abyste ukázala nohu, ale nešlo vidět úplně všechno. Velmi doporučuji kombinovat s tímhle tílkem. Prostě je to kombinace, která k sobě ladí. A určitě, určitě nezapomeňte kouknout na šaty, které jsou v tom vlastně pesli vzor, který je promíchaný ještě s dalšími vzory, takže je to trošičku v takovém tom aktuálně bohostylu, ale víc nositelné do těch kanceláří nebo do města, víc jakoby uspůsobené tomu, že nevypadáme úplně jako hippies, nebo není to tam tak moc dotlačeno. Takže tady tyhle ty šaty jsou top, top, top. Teď řešíme hodně, protože jsem byla včera na prodejně a řešili jsme hodně právě ženy, které přibraly po tom lockdownu, po té karanténě a neví, co se sebou, jak vlastně pracovat s tou novou postavou. Úplně vás chápu, je to velmi, velmi těžké, když jste zvyklá na nějakou váhu a najednou je to jinak. Nebuďte smutné. Móda je od toho, aby vám pomohla, začnete se více hýbat, budete chodit na zahrádky, snad se to rozvolní úplně, budeme chodit sportovat, takže já si myslím, že možností je tady spousta, už jenom tím, že budete chodit na ty procházky, tak se vám postava zpevní a tím pádem i kila navíc pak budou vypadat jinak, ale když to potřebujeme řešit takzvaně SOS, tak pamatujte, není nic jednoduššího, než když se mi usadili ty vlastně kila do bříška, tak není nic jednoduššího, než zkusit starý dobrý fígl, úzké kalhoty a další halená nebo tunika, nebo tričko s tunýlkem, prostě něco, co zakryje tu partii toho bříška. Tady máme třeba nádhernou tuniku, která vlastně právě kryje bříško a tahá pozornost na ty průstřihy. To tam je právě záměrně z toho důvodu, že vlastně vy na té ruce máte průstřih, všichni se vám budou dívat na ten průstřih, nikdo se vám nepodívá tady na tu partii a když tam máte růžové kalhoty, tak vlastně všichni zase se dívají až na ty kalhoty. Takže velice chytře řešená kombinace a ta prostě na oblast bříška funguje absolutně. Další fígly, které si můžeme říct, a říkám vám to tady často, jsou třeba tyto sukně do gumy. Hodně žen řekne, že vlastně, když mají tu gumu v pase a tady nějaký materiál, takže jim vyletí to bříško. Vyletí, ale vy to nesmíte dávat dovnitř, ty halenky. Vy je musíte dát ven a pozastrčit je tady na straně.
nebudete si dělat jakoby to zastrkávání v té části vepředu, ale uděláte si to takhle ležerně na stranu. Tady jste štíhla a to bříško se pod tím materiálem ztratí. Vy teď na kamerách nemůžete vidět, jestli já tam mám nějaké bříško nebo nemám. Prostě to vidět nejde. Takže jednoduchý fígl, tak to si můžete hrát s plizovanýma sukněma. Většinou totiž ty sukně, co máte na gumu, tak je obléknete. Jo, akorát už se třeba nelíbíte sama sobě v tom bočním zrcadle, kdy tady vyletí bříško. No tak si to nekomplikujte, kupte si další svetr, který jenom takhle jednoduše zaděláte, zakasáte na stranu, prosím. A máte to. Jo, hodně pomáhají šperky, takže noste šperky. Tady si dejte výraznější náhrdelník, výraznější náušnice. Skutečně ta pozornost se potom tahá tam, kam vy potřebujete. Takže nemusíte se vůbec trápit. Je to tak jednoduché, jenom tu módu pozvěte dál a přemýšlejte nad tím. Netrapte se tím, ale přemýšlejte nad tím, jak s tím pracovat. Další fígl. Třeba máte šaty, které jste dřív nosili velice rádi, ale je pravdou, že tady tyto šaty musí být volnější. Vy jste je volnější měla, ale teď už to prostě tak není. Už se vám tady v té partii rýsuje bříško a jste z toho prostě nervózní. Nemusíte měnit celý šatník, ale koupíte si nahoru třeba jenom takhle krajkovou halenku, kterou si hodně rozepnete a jenom tu partii bříška vlastně necháte schovanou. Tím pádem opět tam přidáváme objem, ale zároveň vlastně nejde vidět, co je pod ním. Takže zase opět jednoduchá věc, která funguje. Když jsem mluvila o těch třeba kraťasech, co jsou tady, tak jsou vyšší, takže vám to bříško trošku zpevní. A žena, která má tvary a chce ukázat si tílko, zakásne dovnitř a klidně dá pásek, takže zdůrazní pas. Žena, která potřebuje skrýt to bříško, tak si to tílko nechá rozvolněné nahoře a tím, že to tílečko, ono to možná nejde až tak vidět, ale to tílečko je vepředu vlastně z několika dílů, tady má takovou krovku, jakoby, bych to nazvala jako krovky, tak je tam materiál, který má být jakoby volný. Tím pádem on vám obtéká tu postavu, nejde tam vidět vůbec nic a všichni se budou dívat tady na oblast vlastně výstřihu, takže zase máte vystaráno. Když na to dáte kardigen, když na to dáte krajkový přehůzek, džísku, tak ještě uděláte ty vertikály, které jsme si říkali, budete vypadat opticky vyšší. Pokud máte hezké nohy, ukazujte nohy, vždycky ukazujte to, co máte krásné. A to bříško nikdo nepostřehne. Je to tak snadné. Takže pár fíglů jsem vám ukázala. Ještě tady mám teda jednu tuniku právě, když to bříško třeba není úplně optimální, tak si řeknete, ježíš, bílou ne. Opak je pravdou. Toto vřele doporučuji ženám, které právě třeba potřebují zakrýt tady tuhletu partii a do spod, ale prosím, dávejte výraznější kalhoty, takže ty zelené, co jsme měli před chviličkou na stojanu, nebo třeba růžovou, protože ženy, kterým se ukládá tuk v oblasti bříška, většinou mají krásné ruce a krásné nohy, takže je ukažte. Vím, zaměřili jsme se dneska především na bříška, ale je to z toho důvodu, že včera jsem to slyšela snad několikrát za ten den a byli jste dost zoufalé, tak jsem se rozhodla, že asi nebudou tyto ženy, které mě navštívily sami a že možná vy, co se sledujete náš pořad, tak si rádi vyslechnete právě tyto typy triky, jak vlastně pracovat s tou postavou, když už se necítím sama ve svém těle dobře. Ale víte, nechcete třeba investovat do té garderoby, že si jako zvednete číslo o dvě čísla a nakoupíte si to všechno znovu. Tak zkuste ještě třeba to léto vymyslet nějakým takovým fíglem, nějakým takovou schovkou, takovou hrou na schovku a uděláme to prostě trošku jinak, než jste možná zvykle. A já hlavně chci, abyste se cítili pohodlně, komfortně a abyste si ten den prostě užili, ať je to s vámi a s vaší postavou jakkoliv. A teď si ukážeme video, kde se podíváme právě na to, jak můžeme kombinovat tyhle ty nádherné kousky. Thank you.
Já věřím, že jste si to užili. A dalším fígl, jak odpoutat pozornost od třeba širších boků nebo toho bříška, jsou různé doplňky. A my tady zrovna máme hedvábné šátky, které jsou v takových svěžích barvičkách. Jeden bude zelený, jeden modrý, puntík. Takže ten je tak jednoduše kombinovatelný, ten šátek. Je to hedvábí nádhera. Ale co nás hodně baví, tak je kombinace hnědé a modré. Je netradiční, je jiná a když si pořídíte něco v téhleté hnědé barvičce, tak určitě neprohloupíte, protože celá ta kolekce, jak jsem říkala na začátku, těch podzimů a zim bude v tónech hnědé, od úplně laté kávové až po tady tuhletu čokoládovou a tmavé odstíny hnědé. Takže to je jenom taková malá vsuvka. Proč o tom mluvím? No, protože my už objednáváme zimu. Takže samozřejmě, že přestože vám tady teď prezentuju jaro-léto, tak my už jedeme v kolekcích zima a budou tam samozřejmě barvy, ale všechny velké modní domy najely buď na černobílou, anebo právě na béžové, laté a hnědé a ty se opravdu dostanou, bych řekla, k nám až pod kůži. Takže kdo nemá rád hnědou, možná by jí mohl dát letos šanci, ale to hodně předbíhám, protože samozřejmě to bude až na podzim. Proč ale teď třeba se bavíme o modré a hnědé? Protože to je neotřelá kombinace a já jsem tento díl chtěla zasvětit právě barvám, které možná byste k sobě nikdy nedali, možná se bojíte různých mixů barevných a samozřejmě jsme přihlédli i na to, že některé ženy prostě nezvládají ty barvičky kombinovat, ale tady si myslím, že je to jiné, neotřelé, zábavné. A právě třeba díky takovému modrému šátku nahoře můžete získat velmi pěkný outfit, dáte jednoduché modré džíny a vlastně vložíte tam jenom tady toto čisté hnědé tričko, které je z Kiry a vlastně má tady tohleto Včko krásné na zádech, takže kdo rád češe v létě nahoru vlasy nebo je má krátké, tak tady vynikne ten detail. No a může si tam takhle dát, když to chce trošičku do elegance, ten šátek. Ty šátky vypadají moc hezky zavázané i na kabelce a tak dále. Takže modrá a hnědá, nádherná kombinace. Co vám musím ukázat, ale nevím, v jakém stavu se budou nacházet ty kalhoty v pátek, protože teď natáčím a je úterý a už včera si je ženy zamilovaly. Ale kdyby tam nějaké kousky zbyly, tak já vřele doporučuji. Vyšší set, vyloženě jemňoulinkatý materiál, jsou to kalhoty, které tu vazačku vlastně můžete sundat, takže super, super, vlastně si s tím můžete hrát i z opasky. A když tam dáte třeba koňákově hnědý opasek, bude to tak. A vidíte, jak zajímavě je zase řešena ta zadní partie, ty kapsy. Není to do roviny, takže trošičku push-up efekt na zadeček, i když je to střih, který je hodně volnočasový. Na boku je lampas, který je všitý v přední části té kalhoty, takže trošičku zužuje opticky nohu, přestože jsou světlé, jsou velmi chytře řešené. Opět Atelier Garder, to znamená značka, která šije jenom kalhoty. No a v kombinaci hnědá, modrá, je to takové jiné, luxusní a sofistikované. Kdo by si netroufl na ten spodní díl v té modré, tak si to může otočit a dát si kalhoty, které opět sedí. Ptáte se, komu sedí často? Já vám řeknu, že ty garderky sedí téměř každé postavě. Já jsem z toho úplně jako zaskočená, ale skutečně jsou skvěle padnoucí. Máme tady další z dílny garder kalhoty. Zase opět jemňoulinkatá látka, velice příjemná na omak. Nejsou to žádné úplné skiny, to znamená legínový typ. Je to kalhota, která je úzká, ale není úplně na tělo. Patří mezi slim fit. No a vzadu vidíte krásně vypracované kapsy, zase opět vysoký pas. No a když to zkombinujete tady s tričkem, které je z mikromodelu, velice příjemný materiál, blankitná, modrá, tak zase vznikají různé niance, ale to uvidíte na konečném videu, na posledním videu, kde si užijete harmonii právě těchto barviček. Hnědá, modrá, krémová. Já to ještě tady musím jenom takhle zmínit, že stačí i detail, že nemusíte z toho mít oblečení, pokud nechcete, ale můžete vlastně zvolit třeba jenom v doplňcích tu barvičku té hnědé. No a tady, když se podíváte, kabelka s krásnými šaty,
které opět trošičku evokují tu dobu 20. 30. let, kdy ta spodní partie sukně je rozevlátá a vlastně všechny ty linky vás zase opticky prodlužují, protože jsou vertikální, nejsou horizontální. No a já vám poděkuju. Tohle jsem vám chtěla ukázat, protože jsem zjistila, že já to beru jako samozřejmost, ale spoustu z těch kombinací barevných vy vůbec netušíte, že to můžete dát k sobě. A tak jsem tento díl chtěla zaměřit právě na barevné kombinace, neotřele barevné kombinace, trošku vás nalákat na ten podzim zima a samozřejmě trošičku zredukovat ty postavy, abyste věděli, jak na to. Já věřím, že jste se bavili, že se vám díl líbil. Já jsem ráda, že to nějakým způsobem zvládáme zatím, protože není to úplně jednoduché to skloubit, prodejny, otevření, e-shop a do toho tady to natáčení. Vidíte změnu prostředí, protože nejsme schopni natáčet na obchodě, ale já vám moc děkuju. Včera byl pro mě, to byl den, kdy jsem se cítila, jako když máte jít první den do školy. Jako něco svátečního, čistého, takového krásného. Ženy přicházely, byly úžasně naladěné, donesly mi květiny, donesly mi dobrotky, já vám moc krát děkuji a některé donesly prostě jenom sami sebe a dobrou náladu. A moc vám děkuji, protože víte, já jsem na ten den jsem zapomněla, že něco takového jako nemoc venku je, něco takového jako ten systém a všechno, co se děje venku je, já jsem skutečně byla jenom vy a já v tom našem prostoru. Bylo to jako kouzlo. A přišla jsem domů, i když hodně pozdě večer, úplně nabitá energií, protože tu práci zbožňuju. A bylo to moc fajn. Takže děkuju, že jste přišli, že jste se nebáli a že nás máte takto rádi. Ale nicméně chci poděkovat moc, moc, moc všem ženám, které to riskly a objednávaly u nás po celou dobu zavření. Protože málo kdo si uvědomuje, že bez těchto žen, které objednávaly po celou dobu zavření, bychom už neotevřeli. A to si málo kdo uvědomuje. Nešlo by to. My máme předobjednávky strašně moc dopředu a nešlo by otevřít. My bychom to prostě neustáli bez vás. Takže děkuju. Děkuju vám všem. Připadám si teď trošku hloupě v tom, že prostě vám musím takhle poděkovat, ale je to od srdce. Je to hodně, hodně silné pro mě, že můžeme takhle s vámi fungovat a že tady jste a že to cítíte, že to děláme prostě odsaď. Děkuji vám vřele a pojďte se podívat na tu krásu. Hnědá, modrá, hnědá, modrá. Příští čtvrtek opět naschledanou.